Krásné ráno, já vás vítám u tohle videa, je to teda vlog ze čtvrtku a já jsem stále v posteli a nachystala jsem si tu snídani. A miluju to úplně, když tam máte strašně moc toho ledového salátu, to je úplně něco dobrýho. Akorát jako největší problém je vždycky takhle otevřít jako tu pusu. Dnes se toho bude celkem dost dít, takže jsem se rozhodla, že vám natočím nějaké video, protože jste mi psali, že se vám tady ty vlogy líbí, takže můžeme jít na to. Tak, jako já si myslím, že i maska se tak dává vlastně, no, že vždycky prostě všecko. Takhle, jo. Samozřejmě holky vynecháváme, prostě nechodíme do očního okolí, pod ten očnicový oblouk, jo. Ale je to mazec, co je to příjemný. To je jasné. Ale prostě, jak dlouho by mi to vydrželo. Jako... Máš vám bez Alena? Ten spí s kámošku. Tak to je úžasný. Tady do práce. Jo? Dobř. No tak to je super, no vidíš to. Já jsem ráda, že nejdu dolů nezaleze s tím, že jo? Jo. A do Kyjeva, jo? Ano, do Kyjeva. Nečekaj. Ha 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 ha.
Viděli jste dneska můj den, já jsem si ho naprosto užila, líčení úplně dokonalý, jako fakt paráda, koupila jsem dokonce si 3 výrobky, které jsou fakt jako luxusní a musím říct, že mě to samotnou překvapilo, takže jako paráda. A teď mi zvoní telefon a volá Zdeněček. Ne, volá Šárka. Ano? Fakt, takže jedem, jo? Dobře. Dobře. Jo, já mu to vyřídím. OK, tak my vyjíždíme. Zatím čau. No, takže tenhle vlog vám ještě neukončím, protože jedeme dál. Vy fakt jdete všetci kouřit. Ty vole. To nepočkáš chvíli. Nejdeš vidět. Je dobře. Jsem polkla víčko zavařovačku, víš? Co ani věřte. Já to tam dám schválně. Hej, to tam pomáhá. To je pořád na telefonu. To mě je jedno. Teď jsem ztratila nič. Počkej, nenatáčí teďka, vydrž. Teď nebudu končit. Zde je dobrý. Konec. Konec. Jo, děcka, sledujte mě všechny. Tebe, dobře. Pozor, to bude pát. V popisku videa máte můj Facebook. Instagram. Instagram nemám. Ale to máš ukončovat i video. Jo, aha. A nevím, co dál, tak prostě fakt jsem nažraný. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. Odběr už mám. A to by pro dnešek stačilo. Ještě zamávej. Čau, čau. Jak vidíte, já už jsem teda doma, já vím, že to Zdenda teda ukončil, ale samozřejmě to chci ukončit i já. Je teda už nějak 10:45, odvezla jsem Adoše do práce. Já vám moc děkuju za zhlédnutí a doufám, že se vám vlog líbil. Určitě, jak říkali Šárka ze Zdendu, dejte like a mějte se co nejlíp. Ahoj.